Psycholožkou a psychoterapeutkou Ivetou Jonášovou si v následujícím rozhovoru budeme povídat o tématu, které je pro mnoho dospělých problematické, či dokonce tabu, přitom představuje přirozenou součást našeho života. Nejenom života dospělých, ale i života dětí. Jde o téma sexuality a psychosexuálního vývoje u dětí. Dobrý den. Dobrý den. Co vlastně je psychosexuální vývoj u dětí? Co si pod tím máme představit a co ho ponejvíce ovlivňuje? Mm-hmm. Tak ten vývoj je asi to, že člověk, měli bychom si uvědomit, že člověk je tvor sexuální, a to úplně od útlého dětství a dokonce už od embryonálního vývoje. Že první sexuální reakce, jako vzrušení a orgasmus, byly pozorovány už u 32 týdenního embrya ženského pohlaví příšku matky. No. A tato sexualita se nějak vyvíjí až do dospělosti a navazuje na sebe v etapách, které se nedají přeskakovat, ale jdou za sebou přirozeně. Teď bych mohla říct, jak ty etapy jdou, kdybyste chtěli. První takové období je od 0 do 6 let, kdy dítě objevuje tuto sexualitu, ale neprožívají kvalitativně jako dospělý člověk. Je to prostě jenom nějaký příjemný prožitek, příjemný impuls, on to zkoumá a v tomhle období se objevují různé sexuální hry nebo na doktory nebo objevné zážitky. A pak je to období od 6 do 12 let, kdy si začne už uvědomovat, že to patří do jisté intimity, oblast třeba genitálií, nebo ta sexualita stahuje se do soukromí. A pak je věk 13 až 15, tam už jsou první experimenty s masturbací, to už je velmi takové ošemetné téma, začne se stydit i bavit s dospělýma, no a od 15, 16 let už jsou schopni dospělé sexuality. Tam, i když bychom říkali, že v 15 jsou to ještě děti, ale z tohohle pohledu už nejsou, protože jsou schopni jak sexuálních reakcí, tak jsou schopni intimity a plnohodnotného sexuálního stavu. Co má na psychosexuální vývoj u dětí největší vliv, nebo jaké vlivy na to působí, jak se dítě vyvíjí? Jedna stránka je vrozená, s tím asi nemůžeme nic dělat. Člověk se narodí s nějakou genetickou výbavou a to může přebrat od rodičů, nebo něco se může stát v tom prenatálním vývoji. Ale takový primární, já si myslím, vliv mají rodiče. Protože to jsou první takové autority, první takové nejbližší lidi, takové bohové pro děti, s kterými ty děti vyrůstají. Vlastně přejímají jejich vzorce, jejich postoje, jejich názory, takže to, jak se ty dospělí vztahují k ty sexualitě, tak děti to přebírají na sebe. A až pak jsou učitelé, škola, instituce, kteří se snaží něco jako dohánět nebo doplňovat, co ty děti nedostaly v rodině. Ale úplně primární vliv, já si myslím, že má ta rodina. Tím pádem tedy i rodiče, nebo je na rodičích, aby se v určitém období začali s dětmi nějak o sexualitě a intimních záležitostech bavit. Jde říct, kdy je takové nejvhodnější období a jak s dětmi o tom mluvit? Já si myslím, ta představa, si myslím, veřejná je tak, že se řekne 10 let, to je ten věk, vemte si encyklopedii, posaďte se s těma dětma a teďko se všechno řekne. Já si myslím, že takhle to nemůže vůbec fungovat, že to je jako trošku scestné, že jako z ničeho nic chceme teďko těm dětem všechno sdělit. A myslím, že ta sexuální jako výchova v rodině probíhá od úplného narození. Třeba do těch 6 let, pokud se něco děje, děti masturbují, že v tomhletom věku je to takové nevinné, oni si to neuvědomují, prostě nasledují ty příjemné pocity. A v té době je dobré to nechat být, pokud to není nějak nevhodné na nějakých veřejných prostranstvích, tak tam je dobré použít selektivní myšlení těch dětí. Ty děti jsou schopné se soustředit jenom na jednu věc, to znamená velice jednoduše se dá odpoutat pozornost na něco úplně jiného a děti to přestanou dělat. Tam se neosvědčuje, když se říká, fuj, tam si nešaj, to se nedělá, tohle nemůžeš dělat, jo? Protože v tomhle období si děti budují vztah k vlastnímu tělu. Vlastně k tělesným funkcím. Ono se to zapíše dovnitř a projeví se to právě v dospělosti. Pak od 6-12 let, když už chodí do školy, tak jsou schopné analýzy, už syntézy, jsou schopné jako přemýšlet a to je ideální doba na to bavení se o tom. Ale zase jako přijít z ničeho nic, povídat to o těm dětem, to je takové jako zvláštní pro ty děti, nevědět, co si pod tím mají myslet.
Proto je velmi dobré využívat přírodopisné kanály. Jo? Nechávat děti sledovat tu zvířecí říši a když se ptají, tak na to odpovídat nebo na základě toho s nimi o tom mluvit. Jo? Často se ptají už i malé děti v předškolním věku. Tam byste radila, jakým způsobem se s nimi o tom bavit? Já si myslím, že otevřeně. Já si myslím, že dítě na jakoukoliv otázku, kterou položí, by mělo dostat odpověď. Jo? Nemělo by být odbyto. Protože tam pak vznikají otázky, co to je za téma, proč je to takhle. Mělo by dostat otevřenou odpověď jazykem, kterému rozumí, což může být někdy docela ošemetné přijít na to, jak to udělat. A pokud ten dospělý neví, může se stát, že fakt jako neví odpovědět, tak říct dítěti, já tě slyším, to je důležitá otázka, to je dobré, ale neumím ti odpovědět, víš co, zeptám se někoho, tatínka, a zkusíme to nějak vymyslet, někdo, kdo ti jako odpoví. A velmi důležitý je ten emoční náboj, který ten rodič do toho dá, do ty odpovědi. Jo? Ani nejde o ty slova. Kdybych já vám řekla ideální věty, jak těm dětem máte odpovědět, ale ten rodič s tím nebude zžitý, sám bude mít negativní postoj k ty sexualitě, nebo sám bude prožívat velký pocit viny nebo stud, tak to dítě si podprahově stejně veme něco úplně jiného. Úplně. Takže kdybych měla dát jako konkrétní radu, ta nejlepší rada pro rodiče je, aby si byli vědomi, aby si zmapovali, jak to oni mají v svém životě, jaký postoj mají k tomu sexu, jak ho prožívají a jestli jsou s tím tak spokojení, aby si uvědomili, co předávají těm dětem pak. A pozor, nejsou tam jenom pocity viny a studu a pak je tam druhý protipol, který může být maximálně jako otevřenost, frivolnost, kdy jako nedávají nebo neučí intimitu ty děti. A to je taky není jako ideální. Ideální je mít takhle nějaký střed. Takže je dobré sám na sobě si uvědomovat, že co dělám já, to vlastně dítě vidí a jsem pro něj jako rodič vzorem, což je asi... Tětě. Já jsem přemýšlela o tom rozhovoru našem, totiž to. A čím víc jsem o něm přemýšlela, tak jsem přicházela na to, že tohle je klíčové. Opravdu, že mnohem víc klíčové to je, než jako hledat ty správné slovíčka nebo ty správné věty v kterém věku. Ale klíčové je to, jak to má rodič sám k sobě a rodiče navzájem k sobě. Co potom třeba dítě, které vyrůstá jenom s jedním rodičů, což není úplně v dnešní době výjimečné, dostane ty správné vzory, když vyrůstá třeba jenom s maminkou, chybí tam ten partner, chybí tam ta intimita mezi dvěma lidmi? To je těžká otázka, ale dostáváme se od toho pole ty sexuality do pole partnerského, jo? Protože učí se tomu partnerskému vztahu. Nemusí, můžou tam vzniknout jisté mezery v tomhletom vývoji, ale pokud v blízkosti ty rodině žije strejda a teta, který mají dobrý vztah, nebo babička, dědeček, s kterým jsou, se cítí blízcí a jsou v kontaktu, tak to může načerpat od tamtať. Ještě když se vrátíme k experimentování s vlastním tělem, to je pro určité období věkové u dětí úplně normální a běžné. Kdy už to lze pokládat za neběžné, za projevy nějakých potíží u dítěte? Jo. Jak jsem říkala, ta masturbace probíhá už od narození v různých jako formách. Jo. Pokud je to do toho 6. roku, tak tam fakt opravdu jenom odpoutává tu pozornost, to je takové nevinné. Ale když už je ta masturbace, která se podobá ty dospělí, což zvykne být tak od 12-13 let, tak tam jsou tři rizikové faktory, kdybychom měli být pozorní. Opravdu pozorní v tom, že se něco děje. A jedna věc je, pokud se to neděje v soukromí, 12-13 leté děti už by měly vědět, že ta sexualita patří do toho soukromí, tak to je velké upozornění. Druhý rizikový faktor je, pokud je to chování nutkavé, že ten postoj k té masturbaci je tak nutkavý, že to musí dělat tak často a neumí to odložit, to potěšení, že pak zanedbává školu, kamarády nebo nějaké povinnosti, nebo přijde kvůli tomu pozdě do školy, protože se ráno neumí ovládnout a nutkavě ještě musí vykonat tuto potřebu. Tak pak to je problém už. Jo? A třetí je, pokud zraňuje sebe nebo někoho jiného u toho. To je třetí jako rizikový faktor. Tehdy je potřeba být na pozoru. Co zatím může být? Je to nějaká psychická porucha, nějaké psychické narušení?
Může. Určitě jako může, protože když to není normálně, tak tam musí být nějaká odchylka z té normálnosti, teda to je nějaké narušení. A může to být jako cokoliv. Většinou to nesouvisí ani tak s tím sexem, je to na uvolnění nějakého napětí, stresu, třeba nezvládá tak školu, jak by chtěl, nebo doma je nějaké rodinné napětí. Jak je možné bavit se s dospívajícími, hlavně o problémech sexuality, případně o nějakých problémech, které vyvstanou v tomto? Jinak když mluvíme, že ta masturbace je okolo 12. 13. věku, to je důležité si uvědomit, že může a nemusí být. Někdo začne masturbovat třeba, až začne pohlavně žít třeba po 20. roce a je to taky v pořádku, jako zase jako cpátěm dětem, jako víš, že už by to bylo a dát vědět. Tam je svízelné to období 13 až 15 let, kdy už je jako pozdě se s nima o tom bavit. Jestli jako masturbovat a jestli je všechno v pořádku a jestli chtějí něco vědět. Protože tam v tom období nastaví velké tělesné změny u těch dětí a sami jsou z toho zaskočeni a musí se s tím srovnat a mají pocity trapnosti. Často u kluku první poluce, samovolný výron semene a sami se za to stydí. A tam už je to, tam už bych do toho já nešla tehdy jako rodič, že se vzpamatuju, že jdu vysvětlat 15-letému synovi, víš, jak to chodí. Myslím, že to se mělo udělat v těch 6 až 12 let. Tam byla ta doba, kdy oni na to jako slyšeli a dalo se. Tam jenom trpělivě čekat a být připraven, až to dítě přijde, tak tehdy mu nějak odpovědět. Já si myslím, že do těch 15 let je i to, co rodiče můžou dělat, nejenom pracovat na sobě, ale i na tom vztahu s tím dítětem, aby se nebálo kdykoliv přijít, cokoliv bude potřebovat. Tam v tom 13-15 fakt už nechat na nich, kdy přijdou. A ideální je, když s dítětem mluví rodič stejného pohlaví. Jedině zasáhnout, pokud víte, že se nevyvíjí to v pořádku, že víte, že zanedbává už tu školu třeba. Jo? A tam bych se bavila, nepřišla bych za tím dělat tak, co ty tady děláš pod tou dekou a vidíš to a tak dále. Ale bavila bych se o té škole, co se to děje, jo? Že ji zanedbává a nějakým obloukem, my jsme se možná k tomu dostali. Jako nemusíme explicitně mluvit o té masturbaci, aby jsme nějak zasahovali do té sexuality nebo sexuálního vývoje. A když se s dětmi ideálně bavit třeba o antikoncepci, o bezpečném sexu a tak? To je otázka dobrá, ale myslím si, že to lze, že si to nemusíme představovat způsobem takovým, že děláme přednášku, že máme takové formy a když budeš a tak dále. Ale pokud si vytvoříme to prostředí, třeba v tom období 6 až 12 let, sledujeme tu živočišní říši. Ty děti se ptají, co to tam dělají, ty zvířatka. A my říkáme, no takhle to chodí a když se oni takhle spojí, tak pak se narodí miminko třeba, nebo se jim narodí malé. A ono se dá na to stupňovat a stupňovat, se dá o tom bavit víc a víc a úplně jako normálním způsobem. No u lidí to je taky podobně, ale my si třeba můžeme vybrat taky, že jo. Nemusíme vždycky jako chtít, nebo nemusíme se nám to hodit. A třeba říct, že jenom takové něco existuje. Ta možnost je a to dítě si už dohledá, nebo dozeptá se pak. Jako nemusíme ty informace vysypat najednou všechny, ale připravit si půdu, hodit udičku. Pak třeba za rok je zase nějaká situace a dotáhnout to. Jo? Myslím si, že po 15. roku, ale je to už pozdě. Každopádně je asi dobré, aby dítě dostalo tyto informace v rodině a nedozvídalo se je od někud jinud. Dá se to tak říct? Třeba od vrstevníků nebo z internetu? Pokud se ji dozví správně tu informaci, tak je to fajn odkudkoliv, ale za to nemůžeme dát ruku do ohně. A dělali se výzkumy a zjistilo se, že nejvíc jako prvních informací o sexuálním životě získávají děti právě z časopisu a z internetu. Což může být průšvih, protože často to nemusí být dobré informace. Možná jsou, to je pak fajn. A když nejsou, tak to není úplně ideální. Tak by bylo dobré, kdyby v rodině takový člověk byl, nebo ta atmosféra byla, aby ty děti se ty informace dověděly. Ale možná je trošku bláhové s tom myslet, že každá rodina je schopná si to zařídit. Tak možná kdyby aspoň v té rodině věděli, s kým má dítě dobrý vztah z té širší rodiny, jako a připravovat tu půdu, nebo aspoň ty cestičky, kde to dítě si může ty informace najít.
Ale bylo by to krásné, kdyby to tak bylo v těch rodinách. Je možné poznat, zda z dítěte vyroste například homosexuálně orientovaný člověk nebo transexuál, případně třeba pedofil? Mm-hmm. To je dobrá otázka, ale nedá se na ní jednoduše odpovědět, protože jde o tři různé věci. Pokud mluvíme o homosexualitě, mluvíme o erotické fascinaci člověkem stejného pohlaví. A to se projeví v sexuálních fantaziích, masturbačních fantaziích a zamilovanosti až kolem toho 15. roku, možná trošku jako dřív. Takže dopředu to nemůžete poznat. Pokud jde o pedofily, tak to je sexuální deviace, která se taky projeví v tom sexuálním chování a to, co eroticky fascinuje člověka, jestli nějaká speciální aktivita nebo u pedofila jsou to jako děti speciální objekt, to se taky projeví až vlastně v tom věku pozdějším. A co se týče transsexuality, tak to jediné je porucha identity a to můžeme poznat už od malička. Ty dítě preferuje hračky opačného pohlaví, obléká se nebo preferuje šaty opačného pohlaví. V tom věku kolem 10 let holčičky si rádi hrají s klukama, kluci s holčičkama, ale pozor, může to znamenat, že to bude transsexuál, ale nemusí taky. Pozor taky jako na škatulky. Jinak všechny tyhle věci, které jste řekla, homosexuáli, sexuální devianti, transsexuálové, to jsou věci, s kterými se lidi rodí, jsou vrozené, ale nemusíme je poznat od malička. Jak se třeba dítěti, které má ty transsexuální projevy, stavět jako rodič? Jak to přijímat nebo jak se k němu chovat? Když samozřejmě si nemůžeme být jistí, jako jste teď řekla, že z něj později bude transexuál. Mohou to být jenom prostě projevy. Může to být projevy, že bude zjistit, že je gay, třeba v svém věku. Nebo nic, prostě to nějak přejde, se to srovná a je to v pořádku. Nejhorší je podle mě jít přes sílu. Jo, na sílu měnit, protože tam se narušuje už ten vztah rodiče a dítěte, který je základní. Takže přes sílu bych nešla, spíš bych nabízela varianty vždycky, aby to dítě po nich mohlo šáhnout. A hlavně to dítě v tom dětském věku musí cítit akceptaci a dělat, co dělá od těch obou rodičů, že ty rodiče ho berou. Což hlavně jako tatínkové s tím mají velkou potíž, když jejich kluci, o kterých si představovali, že budou fotbalisti a teďko se v nich viděli, tak se hrají s panenkama a chtějí nosit holčičí šatičky. A tak tam se to jako narušuje. A ta vazba, jako nenarušovat tu vazbu, ale jak podporovat tu vazbu, to je to nejdůležitější. Když ty rodiče jsou otevření, tak projeví se to třeba v tom 15. roku života, třeba u těch transsexuálů, tak mnohem lépe ty lidi pak jako prospívají, dokážou se s tím srovnat, žít jako plnohodnotný život. Jo, než nějak se trápí, se to larvuje, popírají to v sobě a ještě když mají štěstí, tak třeba se to vyřeší v 40 letech. Takže podporovat tu rodičovskou vazbu a nabízet varianty. Pokud si jako rodič nejsem úplně jistý nebo spíš mám silné podezření na to, že s mým dítětem něco není v pořádku, ať je to cokoliv v psychosexuálním vývoji, můžu někde hledat nějakou podporu, pomoc? Určitě. Já si myslím, že je škoda čekat a že za optání nic nedáme. Takže pokud rodič opravdu má pocit, že se něco neděje a rodiče mají velmi jako dobře vyvinutou takovou intuici nebo vysledování, že něco se neděje, jak má, tak vyhledat odborníka. A to buď může být na škole školní psycholog, nebo jestli najít sexuologa, nebo jakéhokoliv dětského psychologa, nebo jakéhokoliv odborníka, který ho odkáže pak dál a zeptat se. Ptát se na to. Já jenom chci upozornit, že v tom dětském věku, když se ptáme na rizikové faktory, jak bychom mohli poznat, že něco nebude v pořádku v dospělosti, tak paradoxně nám to neřeknou nějaké nenormální sexuální projevy v tom dětství. Ale tam se to může opakovat, že ty děti jsou třeba agresivnější. Takové jako typické je, že týrají zvířátka.
Jo, nebo může tam být podpalačství. U holčiček to je často podpalačství, žhářství, po česky žhářství. U holčiček to je sebepoškozování. Tak to jsou ty věci, na které by rodiče měli být citliví a které se v dospělosti můžou projevit jako nějakou deviaci nebo psychopatii. Jo. A může být to deviace sexuální a může být úplně jiná psychická, ale určitě jako v těchto těch náznacích by taky měli vyhledat pomoc. Dobře, děkujeme vám za rozhovor. Taky děkuji.